Varování. Ve videu se často vyskytuje... Zkosty české hudební scény. Nachcípaný speciál. No nazdar. Chce se ti spát, strašně moc se ti. Co to tu nevidíš, spát, že? Další skvosty. Já jsem to ještě nevzdala. 9, 8, 7. Tak jdem 6, na to. Co pak 2, tady máme? 4, máme tady něco 3, úžasného. 2, těšte se. 1, budou 4 songy. První písnička je od skvělé, úžasné jedinečné zpěvačky Lucky Sextové. Pak bomba. Rydna je nejlepší. Když jsem viděla její fotky, uvědomila jsem si, že ji vlastně znám. Že vlastně tuto tvář jsem viděla. Akorát jsme si s ní všichni asociovali jiné jméno. A s tou tváří na další fotce úplně jiné jméno, protože wow, ta ženská má tak úžasného plastického chirurga. No, toto je její hit 10 a nekonečno řečí alba 10 trilionová bankovka. Určitě to znáte. Jo, to znáte. Místo děrančí, místo stříleček se tam pořád jen řečí. Oh yeah. Oh yeah! Deset kaček za promluvení, toho tam je i není. Dost! Jdem na superhry.cz nebo jiný hry, na střílečky! Lucka Sextová. Jo. To chcete. Dalším zajímavým interpretem je skupina Mistryně Evropy. Neboli Mistryně Evropy 2008. Neboli Majolenky. A nejen, že vydali, nahráli tady tu úžasnou písničku, která tady je na Karate textech, ale dle videoklipu, který úplně naprosto je k té písničce, je úplně jejich písniček, protože to jsou to dokonce i rozpleskávačky a nosí růžové teplákovky a černá afra. Jo, a zřejmě se v roce 2008 stali Evropy, nebo tak něco. Každopádně, here we go. Mayonnaise. Ah!
majonéza. Jo. Pak to máme, gepardí plečny. Už to zní velmi, velmi, velmi rajcovně, zřejmě proto tam není žádné fotky. Protože kdyby je tam měli, všichni by je začali strašně objektifikovat. Protože jsou tak strašně krásně, kočkovitě sexy. Gepardí plečny, vrrr. Kapela o sobě píše. Jsme tři. Jsme tři. Já Dina Ellis. A tři pozadí. Pozadí my tak říkáme Lindsay, Lindě a Joey. Pívá nám tam i pár kluků. Ta, co psala kluku, zřejmě nerespektuje, že se všichni identifikují jako slečny. Od toho název kaple. Tany, Mike a Tomáš. Takže jsme tři. Krát tři. Jsem nachcípaná. Nemám volnou nohu. Prostě jich je devět, ale jsou tři. Děvať. Jsou tu jenom dvě jejich písničky. Ty ostatní nám není souzeno slyšet. Tyhle jsou jedině ty nejhorší. Bychom se hned odnesli a my máme tady. Oni nám tají tuto krásnou, úžasnou hudbu. Proto od ničeho. Proto od ničeho nejsou zase videa, nikdo to nikdy neslyšel, protože to je prostě velké spiknutí. Je to tak prostě. Už jenom to, že víme o existenci této skupiny, je prostě velký information leak. Proč já? Why did you leave me? When I was still outside! Babes in Toyland, znáte někdo Babes in Toyland? Oh my gosh, jo. Ne Thailand, ale Toyland. Proč já chudá musím být? Proč já chci žít a ne ty sní? Až moc si ty se ptáš. Ty nesni, ty hezká, až moc si ty se ptáš, proč my žijem si. Jedna. Jmenuje Diego, zřejmě po nějakém horkokrevném Španělovi. Mierda. Jo, Diego, to je on. Je tak hezký jako zvon. Kouká na mě, zmíra zmokrá. Je vpad stej, žádnej vopár. Jo. Takové věci tvoří gepardí slečny. Všechno!